Ve studiu je Pavel Kosatík, novinář a spisovatel. Pěkný den. Dobrý den. Já jsem pochopila, že pro televizi teď píšete seriál o Janu Amosi Komenském, muži na konci epochy, muži, kterému eh, hořely knihy, na kterých celý život pracoval, umírali ženy a děti neustále před někým někam utíkal. Um, jak to, že přesto přeze všechno dokázal vytvořit to, co vytvořil? Podívejte se, to je tak jako kdybychom se ptali. Jiných lidí, kteří došli na absolutní vrcholek, je možný, že neudělali to, co mi ostatní, že si v jisté chvíli neřekli, jestli to stojí za to. To je, to je vrazená vlastnost některých lidí, něk, něk, někteří jsme urputnější a pak několik z nás vlastně. Nemá takovou tu, jak to nazýval, tuším, že spisovatel John Kennedy Tu nemá tu záklopku. No, tím nechci tady trivializovat komenského samozřejmě. Tak on měl velmi silný motivy to nevzdat. On byl biskup uh, v likvidované církve, stál v čele, musel jít příkladem, věřil tomu, co dělá, bavilo ho to a odpovídal za strašnou spoustu lidí, včetně bezbraných, takže on tam neměl žádný zvláštní manevrovací prostor. To to, to dávně šlo, já si vlastně neumím, to, co dělal, jsou samý heroický věci a zároveň si člověk těžko představí, že by se choval nějak podstatně jinak, on tu možnost neměl. No mě překvapilo, že třeba ke konci svého života se snažil vynalézt perpetuum mobile, což vlastně, vlastně v kontextu toho všeho, možná jsem to psychologicky nedomyslela jako koncept, ale mně to přišlo trošku pošetilé, jak stáří. Tak vynalezání perpetua mobile nelze řadit asi jenom než k těm pošetilejším činnostem, to, je, nebo můj názor je v tomhle s vaším zhodný, ale zase on, že on žil v době, kdy už se tak trošku ohlašoval ten nový věk, ještě nebylo osvícenství, to slovo ještě neexistovalo, ale už se rodila jakási myšlenková alternativa proti tomu křesťanskému baroknímu názoru a v jeho případě se to projevovalo tak, že on bez zbytku Boha věřil, samozřejmě na to postavený veškerý ale mimo to byl taky hloubavý a představoval si ho čím dál složitěji a složitěji a hledal ho všude i v přírodě. A to perpetuum mobile, když to teďka asi, ale hodně teda zjednoduším, tak bylo pro něho jakousi alternativu k tomu bohu, nebo ne náhradou za něj. Ale prostě pokud něco funguje bez příčiny, tak je to vlastně taky Bůh, že Je v tom taky to nekonečno energetický taky ta, ta nekonečná potenciálita. On vlastně bádal v tom samém oboru, akorát teda, že, to že nepoužíval v dané chvíli. Co ještě se zdržíme u Jana Amose Komenského, co může 400 let mrtvý muž předat dnešku? V něčem vás musel fascinovat, že jste se pustil do takové práce? Nebo to byla jenom obědna? Ne, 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 to nebylo. ne, to jsem si vymyslel sám a je docela složitý to institucím vnucovat, poněvadž oni často nemají pocit, že je to bůh čím aktuální. No, tak vy jste se jedné té věci dotkla. Je, to, je to tů, heroismus. No, na tom fascinuje hlavně, nebo na něm je hlavně to, že je to člověk na rozhraní epoch. Od dnešní doby se taky říká, že jsme na rozhraní epoch paradigma, kdo ví, jestli se nemění. Takže atd. jsme mezi renesancí a barokem. To těžko říct, mezi čím jsme. Rozhodně se bych těžko pojmenoval to, co nastává. Doufám, že proto bude nějaký slušný slovo. No a on jak jsme to zmínili, on vlastně byl v jakýmsi smyslu loser, že on, on, tratil na té své době, on prohrával ty svoje životní zápasy a nedosahoval a nedosáhl toho, čeho chtěl, takže e, můžeme ho vnímat jako člověka na konci a on tak sám sebe občas i prožíval přes všechny ten optimismus, který měl. No a mimo to z hodou okolností, z těch samých, to znamená protestantských evangelických kořenů, akorát, že jinde na světě, to znamená v jeho době v Holandsku, v Anglii a o pár desetiletí později v Anglii se právě zrodil ten nový paradigmatický svět. Jehož uh, ovoce my dodnes někdo schutí, někdo bez chutí konzumujeme. A on to netušil, on to nevnímal. On byl vlastně účastníkem toho, on byl ideově přesně v tom samém, ale zažíval to jako prohru. No. A mě ten jeho příběh a tenhle ten rozpor, který podle mě ten jeho život definuje, tak mě pomáhá přežívat s jakýmsi optimismem tu dobu dnešní, kde taky, když se chvilku zakecáte, někde s někým, tak vám začne během pěti minut taky tvrdit, že všechno končí, všechno jde do a tak dále. A, tak dál. a kromě toho teda, že to může být jenom protila nebo nehlista, tak to u těch slušnějších lidí e, může znamenat, že opět, tak jako když si komenský prostě nevidějí pro oči to, co je, a to se mi zdá, že je častěji je v obecně a že velmi pravděpodobně se to děje nám, no tak ne, neříkám, že mi psaní tohodle příběhu pomáhá otvírat ty oči, to bych s tím optimismem přeháněl, ale je to jakási reflexe, jako pomáhá to člověku si uvědomit, že to nezažívá poprvé, že je to řešitelný, že... Že to není jenom sestup lidstva do propasti. A že zase bude něco nového. No jasně, no. To je, to je základní komuňský, nebo jedna ze základních komenských myšlenek, že, že, ten, ví, že je to nekonečný, protože Bůh je věčný a, a, takže konec vlastně filozoficky není možný. Až možná někdy, kdyby ten konec světa přišel, ale, ale on už možná dávno přišel, Počkejte, my už jsme něm. Když, to, a to, když to vztáhnu k dnešku, <laughs> no. tak... Mně třeba dneska chybí nějaké výrazné osobnosti v mnoha různých směrech, které by to vytáhly zase do té nové epochy. Byly takové osobnosti viditelné už v době komenského, nebo na tom, v té době, na tom rozhraní epocháně, byl úplně stejně jako my teď. Podívejte, tehdy to bylo s tím vzděláním jinak. Už, bylo, už se rozmohl knihtisk. v každém větším městě byla tiskárna, hlavně v každém jenom trochu větším městě seděl nějaký fousatý strejda, nějaký vzdělanec, intoš, který si vyměňoval ty knížky s ostatními fousatými strejdy v těch ostatních městech. Ženy mezi nimi bohužel tedy nebyly, ne ještě. No. A, a, vznikal mezi nimi komunikační prostor, o kterým netřeba mít iluze, zahrnoval, dejme tomu, stovky nebo několik málo tisíc lidí, ale fakt je, že většina, z nich velká část o sobě věděla. Komenský, když se potřeboval domluvit s René Descartesem, tak prostě rozhovor proběhl a sice se při něm pohádali víc, než se většinou traduje, ale to je úplně jedno. Prostě ti, ti lidi k sobě našli přístup, čili existovali. Já jsem teď na mátku jmenoval jednoho francouzského filozofa, ale byli, ale k, k tomu začátku vaší otázky, vy říkáte, že dnes nevidíte ty osobnosti, ale jestli, já je nevidím taky teda, ale jestli to není tím, že my zbrojíme, jak říkají vojáci, na tu minulou válku. My jsme byli zvyklí na Václavě Havli, oni nejsou, že? Ale z toho neplyne, že musí být vždycky, a když nejsou, že je to špatně, nebo že bez nich to nejde. My musíme právě vnímat to, to nový s odpuštěním paradigma, zase použiju to slovo, a v tom, jak se to vše, ta doba, jak se názorově rozprostraňuje, jak se rozmělňují ty názory, dnes už není žádný hlavní názor, dnes už nemáte Ludvíka Vaculíka, který by do literárek napsal článek, který si druhý den ráno všichni přečtou a všichni o něm mluví. Protože neexistují ani ty literárky, to není problém Vaculíka. takže ono se to všechno rozbíjí na ty malé skupiny. Každá ta malá skupina má, doufám, nějakého malého lídra nebo komunikační jazyk. Ta komunikace se pochopitelně mění. Ty jednotlivé bubliny možná, že se spolu budou jenom hádat a nebudou časem schopný vejít v nějakou společnou řeč. I to se může stát, ale, ale ze samotné definice té proměny bych nebyl až tak smutný. Musíme to prostě sledovat, co se to děje. Bude to určitě jiný, ale jako věřme si, že to má smysl. A s jakým pocitem to sledujete. Sledujete to. Což protože tíšenými, Ono to totiž vypadá, že vy se v té historii brouzdáte možná proto, abyste se uklidnil, že to nedopadne úplně špatně. To určitě. No, tak ono záleží, v jakým obdobím se brouzdáte. Je velmi mnoho období, která vás teda neuklidní ani náhodou, ale, ale uklidní. No, je, je to dobrý minimálně v tom, že zjistíte, že takzvaně nic nového pod sluncem, což je optimismus, jo? že, že ty nové katastrofy jsou variacemi těch starých. O těch starých máme zprávy, to znamená, že někdo přežil a tak já, já to nechci zlehčovat v žádném případě, ale, ale vždycky je nejdůležitější reflexe. V každé chvíli života je nejdůležitější, aby člověk, kromě toho, že intenzivně něco žije, tak aby zároveň měl o to maličký odstup a reflektoval tu svou situaci, aby si uvědomil, kdo ví, jestli mám pravdu. Jsem to opravdu já, aby si kladl takový ty spochybnící otázky. To je povinnost člověka, jinak je v prčicích a stane se davovou obětí. Ne? Existuje i národní reflexe? To si netrufám říct. Tady ty abstrakce, tam je to složitý. Já, já to sledu u toho jednotlivce a tam mě to bohatě stačí. Národní reflexe, mě, pokud narážíte na to, jestli my máme, tak nebyl bych si tak jist. Ale tady fakt musí být člověk opatrný u toho, že jo, národ, ona je to velká přibližnost, velká abstrakce, když tomu budeme připisovat lidské vlastnosti, abychom se nezapletli do něčeho, co nemá definici. Pojďme ještě k Janu Amosi Komenskému. Mě tam zajímají ty vztahy. Třikrát ženatý muž, otec několika dětí, učitel a tak dále. Mě by zajímalo, když jako autor se zmocníte takovéhle hmm. historické postavy, jak těžké je vlastně vžít se do vztahů, které byly před čtyřmi stylety. lety. Věřím tomu, že láska, vášeň a tyhle věci jsou pořád stejné, ale přece jenom některé věci se neříkaly, některé věci se nedělaly. To, to, máte naprosto pravdu. A jak v, to hledáte? Vlastně čím víc jdete do minulosti, tak tím méně nebo tím menší šance, že člověk úspěšně něco o tom privátnu se doví, je, protože ten stud nebo, nebo ta dobová uzance, co se do textu určeným cizím očím dá nebo nedá, tak byly mnohem přísnější, než jsou dnes. To ještě třeba já se teď aby za dokonalostí jednu postavu z první poloviny 20. století a i tam žasnu, kdybych uvěřil tomu, jak ta dáma, a byla to veřejně známá osoba, závodnice Eliška Junková, jak popisuje svoje soukromí, tak bych vůbec nedošel k té pravdě, ale to, to není tím, že ti lidi by se snažili něco zatajit. A tak, prostě ten, ta, ta dobová uzance byla taková, že ani nenapadlo psát jiným způsobem. To je stejný s náma. My taky žijeme ovlivněním nesčetnými uzancemi a taky nás Nenapadne, abychom dělali něco jiného, protože nás to prostě nenapadne. No a u toho Komenského, jak byla přesně ta otázka, jak, jak se rekonstruuje ta privátný? No mě právě zajímalo, no. protože já vím, že třeba v českém no. století jste ukazoval politiky v nějakých situacích, kdy prostě to nejdřív vzbudilo pobouření, že prostě někdo je nahý, někdo se tam no, sprachovat, dozvídá se nějaké zprávy. A teď no. vlastně, jak do toho Komenského, jehož dobu už si nikdo nemůže pamatovat? No, tak určitě ne tímhle způsobem zase člověk si musí být vědom ceny toho Hartiny plus teda drtivé většiny všech e, zúčastněných. Já teda naštěstí nejsem úplně první, kdo se tím zabývá, nebo zdaleka ne Existují i práce, které v rovině jakési spekulace nebo hypotézy se těmi, tím privátním komického zabývají a, a, a taky existují docela lezké romány o tom. E, že, já to nebudu psát podle cizího románu, to bych opisoval, ale je, je to jakási alternativa, že vidím, jak jiný člověk se snaží ty city interpretovat. Dá se to dělat jediným jediný způsobem. O každý té postavě, o kterou jde, schromáždíte všechno, co se dá. Z toho si vytvoříte jakýsi psychologický profil a z toho buď to vám vzejde nebo nevzejde, právo představovat si, jak by se ten dotyčný asi choval v situacích, které v těch pramenech zachycený nejsou. No a teďka se musíte rozhodnout, jestli to právo teda máte právo použít, anebo ne. No, je, je, to, je to risk a zdaleka ne ve všech případech se to se to povede. On byl, znova to říkám, ve velmi odpovědné situaci biskupa jednoty, takže on, on některé ty snědky uzavíral i samozřejmě s ohledem na tu svou politicko-reprezentační funkci, to nazvěme. Byly to upřímný city, o tom není sporu, ale zároveň tam šlo velmi podstatně o peníze, ne, ne pro Komenskýho, ale pro jednotu, pro, celu tu, pro celý ten obrovský vydavatelský stroj, který on uváděl do choru tím svým nesmírným publikačním Těmi, těmi svými publikačními schopnostmi, takže on těch věcí zvažoval spoustu. Člověk by si tady měl představovat jenom na základě toho, jaký je sám, nebo jak se uvažuje v dnešní době. No je to těžký, No právě, právě no. si říkám, jako jak ten autor vlastně se zbaví té nějaké sebereflexe nebo sebezkušenosti a snaží se opravdu vpravit se, když prostě Jana Moskomenský hovoří se svou druhou ženou. No tak vlastně jak do toho? No, no, tak když, když to nejde, tak toho musíte nechat. Že? A, <laughs> tak ten a už se vám prostě nikdy upustíte. stalo, že jste řekl... No jasně, jsem prostě... No, mám nedokončený věci. A, Například... ani ten komenský mi momentálně nějak zvlášť moc nejde, a když už teda se bavíme na rovinu, takže je to... Když to klade odpor, tak já ten odpor musím respektovat. Já, já to nemůžu zmát silou. Já, já bych to donutil asi, ale ale tím bych tý láce ublížil. No. Přede mnou je na stole mnoho dílů komiksu Češi. Z českého století se stal komiks. Já jsem přečetla čtyři díly. Nedokázala jsem si odpovědět na otázku, pro koho ten komiks vlastně je. To bych zase tak nějak strašně mučivě se tou definicí nezabýval. No, přáli jsme si, protože to tady další variace na ta témata, aby to bylo pro jiný lidi, než kteří se dívají na, na televizi, aby to bylo možná v něčem trošku víc free, než televize může být. Netvrdím, že jsme se orientovali jenom na mladý publikum, když hlavně mladší lidi ty komiksy čtou, ale já mám zkušenost, že i starší lidi mě píšou a docela často a občas i velice vášní vě, čili by, Já bych to definoval a tu cílovou skupinu asi tak, že, že jsou to lidi, kterým nevadí o těch dějinách přemýšlet ještě e, spekulativně nebo alternativněji než to bylo možné předtím v té televizi. Navíc no, ten komiks je úplně jiný žánr, než Jasně. většina z toho, co jste napsal. Mě to dráždilo, protože jsem zjistila, že některé ty díly vlastně vůbec nedokážu číst. Když no. u toho dílu v roce 1968, jak Dubček v Moskvě kapituloval, já si tady ho vezmu, tak tam je... To, to je vlastně um, Karel Jarie, který to namaloval a Brežňovovi, Husákovi Kosiginovi přidělal takové ty zvířecí hlavy, takže jsou si vlastně strašně podobné. Jo? A já jsem zjistila, že je to umělecký záměr, ale že mě to baví, ale zároveň mě to hrozně ruší. Tak já vám nebudu respektu plně vaše hledisko, i mi to líto, byl bych radši, kdyby to nerušil. On, on s těma dinosaurami, on jim neudělal jenom hlavy, on jim proměnil v ty dinosaury a mně se to jako for líbilo Akorát jsem se na začátku. Mně se to taky líbilo. Jako vtip, jo. ale vlastně jsem no. jako byla v takovém, že jsme nevěděli, jestli je to dobře nebo špatně. Ale tak to by snad nemuselo vadit. Asi tak... ne. <laughs> Hergo, to, to by teoreticky bylo umění. teda. <laughs> no. Je to taková dráždivá věc, ale mě, vy jste vlastně každému tomu uh, autorovi, nebo to není jeden autor, to je x výtvarníků. Uh, Hodně jste jim dával volnou ruku, nebo jak ta spolupráce fungovala? No, no já se domnívám, že jim měli volnou, ale to musí říct oni. Možná se e, cítili staženými, myšedinami a, a v množstvím vydaných knih třeba byli na nervy, ale já si myslím, že ne, protože zase tolik jsme se vlastně ani nemuseli potkávat. Tam byl vždycky jeden klíčový hovor na začátku, kde jsme si tak spíš vymezili lidský pole, každý to svý. Mně šlo o to, aby oni si z těch dějin nedělali srandu, poněvadž ty katastrofy k tomu velmi často svádějí. Já považuji za důležitý, aby se odporné věci zobrazovaly jako odporné věci a nikoli jako něco, čemu se posmíváme. To fakt považuji jako eticky, filozoficky za straš strašně důležitý rozdíl. Takže já jsem jim říkal, že podle mého názoru ani tomu Gotwaldovi s tou tlustou Martou bychom se neměli smát, i když je to jakoby pohledově popukání, ale že bychom tím vlastně ubližovali těm obětem, o který tam jde. No. Mm -hmm. no, takže jsme si tak vymezili ty základní filozofické hlediska. A Oni pak s tím mizeli, někdo zmizel a přinesl to až hotový, to se jednou taky stalo a bylo to dobrý. No a pak zase byli lidi, kteří mi to posílali, ani ne po stránkách, ale vlastně po těch jednotlivých polích a taky to šlo. Tak těm... Když už jste mluvil no. o Klementu Gotvalovi, tak zrovna v tom díle, jak se vlastně KSČ chopila moci 1948, tam běží paralelní příběh dětské party, no. která je jak vystřižená z rychlých šípů. No. Přesně tak. A, a to je no. příběh, který jste přece vy nenapsal. to jsem musel vymyslet ten výtvarník. tak, to jsme si vymysleli ve třech. Ještě s, svítaníkem Karlem Osohou a s Vojtouček Pelákem, který nad tím měl takový jakoby, dohled nad tou edicí a byl to Karlův nápad a zase na začátku u mě byla jako mírná pochyba, poněvadž bylo jasný, že ten příběh bude, bude velký a já jsem to bral ani ne tak ze svého hlediska, jako z hlediska těch čtenářů, kde jsem si říkal, no tak oni možná mají nějaký povědomí o té televizi, o té televizní verzi a teďka si to otevřou a tam bude něco úplně jiného, aby neměli pocit, že jsme jim podstrčili nějakou zhnilou rybu nebo nějaký jiný neoček Zboží, ale to se nestalo. Myslím si, že ten Karel to fakt dobře trefil a jsem rád, že vlastně ta edice končí tím letím příběhem, protože kromě té mý politiky, kterou jsem tam jako vždy dodal já, tak tady touhletou partou nebo tady klubem, protože to, to jsou, jsou vlastně takové takový rychlejší páci, tak se k tomu dostala metafora. Ty děti zažívají, oni hledají klubovnu a perou se s, jinou, s jiným klubem, nebo teda to už není klub, to už je teda fakt jenom ta parta. A je, je to jakási variace na ten příběh těch, těch velkých fotrů, který se, děje se to během únorový krize v roce 48, který se každý dnem k sobě chovají hůř a hůř, až to teda skončí tím totálním průšvihem. No a ty děti jsou, ty dopadnou podobně, ty se zkazejí taky. A já to teďka tady říkám explicitně, to je mi líto, ale v té knižce si to ani nemusíte jako všechno uvědomit, ale myslím si, že to bylo vtipný od toho Karla, že to takhle vymyslel. Pa, pa, pak jsme to jako textově trošku ještě strásali, ale je to jeho idea. Vím, že muž s brýlemi a s pronikavým pohledem začínal jako autor science fiction, což mi přijde úplně na druhém konci spektra od té, v úvozovkách historické části, kterou vlastně se zabýváte teď. Čím vás to tak bralo? Tak byl jsem mladý, bylo to za komunistů, čili těch možností unikat z té reality nebylo dostalik, ale byla super. To, že člověk unikal na Mars nejeli dále, že Byli to, kypřilo to myšlení. Drtivá většina sci tak jako literatury každého jiného žánru, je asi průměrná, nebo konvenční, nebo triviální, ale tehdy tady existovalo několik editorů, novátkou Ivo Železný, v na nakladatelství Sobora, kterým, kteří pokládali za věc své editorské cti, aby každoročně dodávali jednu tak víc tlustých antologií, kvalitní překladové sci-fi, hlavně angloamerické. A na tom já jsem Můž dělá, a jsem si představoval, že jsem americký profesor matematiky. A, a to, byla jiná sci asi než je dnes. Já tu dnešní nesledu, tak nechci spekulovat, ale my jsme tehdy třeba vůbec ještě nebyla fantasy. Nebo jako když se v roce někdy 83 objevila dvoustránková povídka, ve které vystupoval upír, tak jsme se o to hádali, jestli může být upír v povídce, když to není vědecky podloženo a tak dále. A to, a, to, a to, byl vlastně ten zrod toho, toho fantasy myšlení. Tolkien na hobby, to všechno přišlo až potom a, a, a pak se s tím teda otevřeli stavidla no ale vy jste říkal, že byste se ke sci-fi jednou rád vrátil a cituji no. doslova: Mám různé nápady. Žánr se od té doby ale hodně vyvinul a já nechci být trapný. Mě by vlastně. zajímalo, jak autor pozná, že je trapný. No, to je hezký, no tak řeknu mu to, že? ale to už je pozdě. No, ne, ten... tak vy jste tady mluvil o té reflexi, tak předpokládám, že to je něco, s čím hodně pracujete. No, že to, co já napíšu, tak já mám rozdělený jeden román už dlouho, ten chci dodělat a nemůžu ho přizpůsobovat vkusu, který se od té doby, jak jsem mi Teďka zmínil, nesčetněkrát proměnil, čili já tam nějakým způsobem zůstanu konzervativní a, a budu spoléhat na to, že, že jsem trefil klasický výraz a, a že bez ohledu na dobu, že to pořád nějak může fungovat. Já jinou možnost tam nemám. No A, a, a když to bude trpění, to já tady zase tak tolik neřeším. Já, já si to fakt chci dopsat, já to mám jako svůj sladácky úkol už dlouho. A to je science fiction. Ne? No jasně. Hmm, A kde se to odehrává? Odehrává se to, jmenuje se to muži z a já, já už jsem to možná někde říkal jak se neopakovalo. E, odehrál se to v raketě letící do vesmíru. E, celou osádku tvoří jezuité, e, není to žádná jako, ne, jako nějaký ironizování, zesměšňování nebo víry, naopak, vychází to z jakýsi obeznámení se, s exarciciemi, s Ignácem z Loyoli a s tou podstatou toho jejich duchovního soustředění, který připomíná jiné metody, jak získat koncentraci. Oni na té palubě té rakety se koncentrují tímto způsobem a tím vyrábějí pohon té rakety. Tým. Zajímavá myšlenka. A hm. jsou to jezuité moderní doby? Jsou to, futuri... to, to. futurističtí to to. jezuité? No jasně, odehrává se to v daleké budoucnosti. No teď nevím ani přesně v jaké, ale v budoucnosti. Hm. Vy procházíte <coughs> hodně minulosti, ale žijete v přítomnosti. A jak jste spokojený s tou dobou, ve které žijete? Tuhle to, otázku nemá no, nejsem, nej, Ne, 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 tak ptáte se, nejsem spokojený, ale mě se tam těžko odlišuje, co do té nespokojenosti vznáším ze své povahy. Nespokojené, jak, jak jaksi principiálně, a to je určitě hodně. Vy jste neklidná povaha. No tak jsem, prostě být spokojený je u mě vždycky, od, to, to se vždycky musím odpracovat. Není to ten stav, do kterého sám zapadnu, ale. ale, ale že o něj stojím, tak se k němu dopracuju, ale ta práce tam teda předtím probíhá, no. A, no, čili nechtěl bych na tu dobu házet to, co jsem já. A zdá se mě, když na Facebooku nebo všude možně, když sleduju, jak lidi tu dobu reflektují, tak si myslím, že to mají velice často podobně, že prostě po sobě pliveme a svoje vlastní povahy a ta doba, že za to často nemůže. Blanka se ptá Pavla Kosatíka, novináře a spisovatele, kterých osobností českých dějin si váží a proč? To bude dlouhý seznam. Dlouhý seznam, dobře. Vždycky mě napadne první Masaryk, tak, tak, na mátko. Proč Masaryka? Protože bral všecko opravdově vážně. Hlídal si, aby v každém okamžiku co nejintenzivněji žil a zároveň měl to, jak jsme to před chvíli řekli, nebo jak jsem se to snažil změnit tu sebereflexi. Prostě záleželo mu na tom, aby jeho život neupadl do rutiny, čili vystavoval sám sebe v hodně desným, já bych řekl, maximalistickým nárokům a a, a dostal jim vlastně, že hm. e, Jolana z Hradce Králové píše, dříve se lidé potýkali s velice obtížnými životy a osudy. Kde brali sílu k překonávání životních těžkostí, když se dnes lidé hroutí z takových maličkostí? No neměli jinou možnost, že ho? Chtěli přežít, existuje co se jako pod přežití, co v každé situaci nám pomáhá chovat se tak, abych, abychom zůstali zachováni. Dneska prožíváme ten luxus, jaký prožíváme, myslím teda v materiální rovině, za to nám to dává zabrat v té rovině duchovní, kdy si ty hlavy plníme spoustu věcí, jim ještě lidé dávnějších epoch byly ke svému štěstí ušetření. Dál, pan Chládek z Pardu spíše. Eh, hovoří se o tom, že chybí osobnosti. Nemáte, pane Kosatíku, pocit, že absence těchto osobností jde ruku v ruce s absencí duchovního nebo transcendentálního rozměru života u většiny Čechů? Uh, já, už jsem to naznačil. Já se trošku vyhýbám tady těm, eh, generalizacím. Zabez, tady těm generalizacím. Ať to nevypadá, že celá společnost se potápí jako Titanic nebo svět zaniká. Ono to z principu není možné. Ono se to tak může hm, nějakou dobu jevit, že ta jakási pomyslná amplituda na, te, na té díny v pom silné sinusoidě. Že jsme teďka u toho dna, to tak může být, nemůžeme být pořád nahoře, ale vidět v tom nějaký definitivní proudy. Nevím, jak bychom si je dokázali. <kým> Pán popisuje svůj pocit, který je respektuju, ale, Ať, prosím, on respektuje to, že jeho pocit je nedokazatelný. Uh -huh. Já mám jednu otázku, když o vás přemýšlím a o tom, co vlastně děláte a jak to děláte. A když říkáte, snažím se, aby to, co píšu, bylo osobní, tak by mě zajímalo, co když si vlastně při tom všem položíte otázky, za které jako autor ne ne nedokážete unést odpovědnost. To by se nemělo stát. Máte konkrétní příklad? Ne, ne, ale určitě jste na to narazil. Prostě na nějaké etické, morální dilema, kdy vlastně člověk nad tím přemýšlí a vlastně strašně dlouho trvá, než si to ujasní. No to jo, to jistě, ale tak musím se snažit tu svou kompetenci vnímat a tak pak by to byly bláboly, čili jako držet se na pozici možného, nebo nevím, jak teď odpovědět. Možná teď v poslednější době jsem měl štěstí na to, že jsem to jakýmsi způsobem zvládal, nebo jsem o sobě nepochyboval. Pamatuju si ty pochybnosti z minulosti. Třeba když jsem psal o Pavlu Kohoutovi, tak to mě až dodatečně došlo, až po dopsání té knihy, že, že tam jsem tamu moc na výši tomu tématu nebyl a že jsem mu možná i trochu uškodil. Ale to už jsem popsal v doslovu k jednomu pozdějšímu vydání, kde jsem vlastně obrátil ten původní smysl té knížky na ruby. Já jsem to po deseti, nebo ne úplně na ruby, ale hodně jsem to zrelativizoval s odstupem deseti nebo patnácti let. Tak... A kdybych použila humor od té doby, se věnujete autorům již zemřelým. Ne, to ne, to ne, to ne. Mě to, ono to, ta hra, že jo, Slovo hra, nechci to, zase to tady zlehčovat nebo motat život, zaměňovat to za hru, ale tak, tak každý se snažíme nějak uspět, nějak máme ty druhý, někdo hůř, někdo líp nebo mý, ale, ale prostě ta, ta snaha prosadit nějakou svou verzi, to je asi lidská danost, takže já bych to nikomu nevyčítal a, a vlastně to očekávám, když s tím živým člověkem jsem v kontaktu a a vlastně se na to těším. Já, já vím, že, že velmi pravděpodobně, mě může dojít k nějakému sporu nebo rozhodně teda k tříbení hledisek, že, že, je vyloučeno, aby jsme si při té dlouhé práci, když dělám s někým žijícím, aby jsme si ve všem vyhověli. To přece nejde. A tak doufám, že i ta druhá strana to ví. A, no a někdy se stane mou vinou nebo chybou toho druhého, že se to nepovedeno, ale i to je lidská situace a tu řešíme. No, tak, čili je to, to, psaní je vlastně stejný jako ten život, což mě nevadí, to by, to, tak mělo být. Já, já, nechci já nechtěla, já ne. já nechtěla abyste se omlouval, já to jenom Já to taky nemyslím jako omluvu. Já to to, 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 omluva, koho by to bavilo. A teď prosím, se červenáte, to jsem ještě nikdy ne, neviděla. Ne, to je tady podle mě odraz těch žárovek. Novinář a spisovatel Pavel Kosatík dnes byl hostem radiožurnálu.